Hadi, ty bych asi úplně nechtěla jako takhle potkat, ale potkali jsme, ale to byl jen takový hubený, dlouhý Jo, to je noc. pohodin, Davy, takový nudličky. Já jsem spíš vždycky skočila na takový ty historky, jak anakonda někoho sežrala. Aha. Tak byla taková Tu babičku starou ta teď. slavná historka, že jakmile se vedle tebe anakonda lehne, začne se natahovat, že si tě měří, jestli se do ní vejdeš, tak na to já jsem skočila okamžitě, takže A to není pravda? To je není to, pravda? No Ne? moc není, není. Ale jako když člověk potká anakondu, že jo, zase. Ale tak... Čověče, dneska jsem byl z práce domů a vedle mě si lehla anakonda. No myslím si, že anakonda se tě nezměří. Bacha, jezdí čtyřkou, kde jste?